Šup, namoč. Další. Tak a fukni. Výborně. Kolik jich bylo? Moc. Další. Další udělej, no. Další. Jo, držet, aha. Jeden. Jeden, no. A co dělá taťka? Pinkáč. Spínka. A kde byl včera? Co dělal, Nikolko, včera taťka? Tu. Co dělal? Tu věc. Troubil. A kde? Kde troubil, Niky? Na hodech? No jo. Hodí. Hody. Aha. A co měl oblečeného? Koj. Kroj. Aha. Baka. Co máš, baka? Kabát. A Nikolko, a co venku se tam děje? Co venku? Nikolko. Niky, co se děje venku? Paši. Prší, no. A co ti tam zmoklo venku? Co tam máš venku? Klobouček. Klobouček. Ale ne, venku tam máme písek. A co tam máme? Opiček. Opice jsou v televizi, aha. A co ti tam zmoklo venku? Písek. A co děláme na písku? Bábovičku. Ty jsi šikula, ty jsi taková šikula. A co, Nikolko, máme tady na zemi? Toto je co? Toto. Toto na zemi, co to je? To na zemi, co to je? Koberec říkala dneska, že? Klobouček. Ale klobouček míváš na hlavě, no. A na nožkách máš co? Papuček. Ty jsi šikulka. A co teďka děláš? Bobule. Bobule, no jasně. Balon. A balon, no. Kolik jich bylo? No. To byly 3 asi.